Nového videa z Bravo Stars. Dnes tu máme takový hraní, já nevím. Včera byl opening. V tom mi nic nepadlo. Já přes včírem, pardon. Včera jsem otevřel jeden box. Hned po openingu. Já jsem opening natočil a nehrál. Jsem otevřel jeden box a padlo mi tohle. Já nevím, je možná za kamerou padají lepší věci. Protože jakože 18 čestek otevřít, pak otevřel jeden box a padne mi džin. Jako, proč jako? Mám to trošku divný. Tak bychom mohli jít asi hrát rovnou. Já jsem se musel pořád prohlídnout. Tak, jdeme hrát. Možná jsem to moc zdelšoval, ale to snad nevadí, ne? Jako nechtěl jsem to moc zdržovat, tak dělej. Je někdy štve, jak je slabý. Vidíš? Díky. Jak utek. Zkusím s tím týmit, co? Jestli se mnou opravdu bude týmit. Jo? Ne, netýmí. To si děláš srandu. Harry Barley s 8. Tady zabije mýho fake frienda. Já nemám rád fake friendění. Protože prostě ty si potom myslíš, že s tebou chtějí friendit. Doopravdy s tebou frendit nechtějí. A zabijou tě. Protože ty po nich nechceš útočit, když ty třeba chceš frendit doopravdy. Kurva. Kurník. Tak tohle jsem vychytil. Kurva. To jsem neměl dělat. To jsem neměl dělat. Já radši zopakuju nějaká blbá fifina. Oddělej fifinu. Proč jsem vystřel? No se mě nevšiml. Co kdybychom si zahráli na honěnou? Tak tohle je fakt šílený. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. To chci vidět. Bůl v akci. Dobře, ta šelí.
Bum, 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 bum. To jako, co bylo? To bylo fakt dobrý. Ale nechci, aby video mělo přes 10 minut. Takže. Takže vás chci ujistit, že to bude trvat aspoň 10 minut. Takže vám to nebude muset vadit snad. Pardon, asi za tu minutovou upoutávku. Co to bylo? Už to vystřelilo. Tady. Tady. A tu blbost to udělalo tady. Jako. Co to bylo? Možná. Jako udělám nějaký speciál. Já nevím proč. No. Bude to speciál, prostě něco udělám. Necháš mě. Kurně, ale tady po mně šli dva. Aha, to jsem se, on měl jenom jeden. To si děláš sranu. Já po něm nešel, já měl asi dva nebo tři. No, jsem blb. Ještě si dáme třeba dvě hry. Ještě si dáme třeba dvě hry. A pak už asi skončíme, protože já teď pojedu. Ještě na tábor jeden. A tam asi nebudu moc natáčet. Takže, teď asi 5-6 dní budu natáčet. Radom. Za týden pondělí by měla skončit sezóna, to bych jako už mohl natočit, protože jsem tam jenom do neděle. Takže ještě mám 2 minuty do konce videa, já se to pak ještě dám na nabíječku. Jako na tom táboru já si můžu vzít mobil, ale... Dobře, ty. No, a tohle by pro dnešní video už bylo všechno. Pokud se vám líbilo, prosím zanechte like a odběr a popřípadě zvoneček, aby vám neuniklo žádné moje video. Čau, čau, čau.